že naše společnost Trinu Security se zabývá výhradně bezpečnostníma prvkama, a to znamená, děláme zabezpečující systémy, kamerové systémy, požární systémy a další systémy s tím spojené. to znamená eventuálně datovou kabeláž a podobně. Snažíme se, aby jsme nabídli klientům co možná nejlepší návrh řešení i zpracování, to znamená vlastně naším heslem je, že nenabízíme produkt, ale nabízíme řešení. Snažíme se každou věc postavit klientovi přímo na míru a je úplně jedno, jaký to je produkt. Jestli to je kamerový systém, zabezpečovací systém, požárka, jestli to je drátový, bezdrátový, prostě tak, aby byl klient spokojený. Vlastně takhle ta firma vznikla s tím, že takhle to chceme dělat. Někdy je to složitější, někdy je jednodušší. Každopádně jsme narazili na, na pár problémů a ty problémy se netýkaly práce, ale týkali se řízení té práce. To znamená, máme tým techniku, máme tady na moji pravou ruku asistentku, která vlastně je skvělá, stará se o to, aby ty kluci byli všude včas, bylo dohodnutý termíny s klientama, aby se povídalo. A vlastně jsme to řešili nějakýma různýma skupinama, četovacíma, tabulkama sdílenýma, takovýhlema věcma, ale pořád to nebylo úplně ono. Pořád to v té komunikaci mezi klientem, náma, našima technikama, vlastně jak skřípalo. Měli jsme několik různých úložišť, kam jsme si dávali dokumenty, jak jsme s tím pracovali. No a pak jsme vlastně našli OneClick, který jsme napřed jako zkoušeli popravit řečeno s takovou jak trošku opatrností, nevěděli jsme, jak to bude fungovat. Navíc já jsem byl vždycky přesvědčený, že je potřeba, aby člověk, když program používá, aby ho vlastnil, aby ho měl na svém vlastním serveru, aby to bylo na mém železu, pod mojí zprávou, mnou koupený program. A vlastně Banklink bylo, řekněme, webový řešení, nebo řešení běží na webovém rozhraní, takže jsem měl trošičku nedůvěru. Začali jsme to ale testovat a po, po pár týdnech, možná že měsících, najednou jsme zjistili, že nám to jak sleduje práci. Samozřejmě to bylo na začátku, kdy Vanklick měl primárně hlavní modul bárkoli, nad níma projekty a kontakty. A tímto činilo to. Čínalo. Pro nás to fungovalo tak, že najednou jsme zjistili, že se technikovi dá spustit úkol, Ona ten úkol musí nějakým způsobem reagovat do nějakého času, musí dát nějakou odpověď, která se posléze vrátí naší asistence, která potom s tím pracuje dál a buď to ukončí, nebo si vezme nějaké další dotazy u technika a potom, když je to vlastně splněno, tak to předávala složitě mě najednou se objevila v procesu věc, která se jmenuje pro nás Service Desk a to je vlastně, vyšla se cesta toho úkolování o level wage, to znamená ta, to trasování toho, jak ten Service desk prochází firmou, je nadefinovaný v nějaký matici a ten proces jde přesně podle té matice. Takže je přesně jasný, kdo ho založil, to může být kdokoliv, a posléze ten postup je technik, technik po kontrola. Potom, co to technik odpálí a vyplní servisní list, podepíše ho, tak to skáče k pravé ruce, pravá ruka provede kontrolu, zkontrolujete v pořádku, automaticky to potvrdí, skočí to ke mně. Já vidím zpracovaný servisní list, který už je vlastně určený rovnou k tomu, abych já vystavil fakturu takže já samozřejmě zkontroluju, uh, jestli to je v pořádku, jestli takhle můžeme fakturovat, zjistím, jestli ten kontakt, který to máme fakturovat, jestli je to kontakt, který mu se tímto způsobem standardně fakturuje, jestli tam třeba není nějaká servisní smlouva, o který technici nevědí, takže zjistím tohle to. V případě, že je to všechno v pořádku k fakturaci, vystavím fakturu a automaticky ukončím, tra končím ukončím servisní proces, vystavím fakturu, ta skočí zase k pravý ruce týnce, která fakturu odesílá. Musím říct, že tahle ta cesta toho servisního procesu nám ulehčila jako opravdu hodně práce, hodně práce a je to, je v tu chvíli si myslím, že ten pravý nástroj. My v tomto rozsahu, jak jsem to teďka řekl, i s tím přechodem na tu fakturaci, s tím pracujeme chvilku, protože my jsme fakturu vankliku nepoužívali, já jsem letaletoucí používal uh, systém, ale vlastně jsem nebyl spokojený a potom, co mi vlastně lidi z uh, Vankliku řekli, že mají fakturu jako velmi, velmi dobrou a mají uh, skladový modul, uh, kterým myslím, že na základě, řekněme, našich nějakých podmětů uh, dostal takovou formu, která nám vyho vyhovuje. A my vlastně ty účetní ty služby jsme nevyužívali, tak jsme plnohodnotně přešli na OneClick a vlastně dneska už ve Vankliku používáme jak vydané faktury, tak používáme přijaté faktury, používáme sklad. A musím říct, že zatím jsme pokojeni a asi úplně není co vytknout. Samozřejmě jsou tam nějaké takové jemné niance, kdy třeba v provozem zjistíme, že nám někdy chybí nějaký okínko nebo někde nám chybí nějaká informace, ale to vlastně ve spolupráci uh, s Josefem Skalickým z Vankliku uh, se vždycky upraví tak, aby jsme byli spokojení a zatím tam není co vytknout. Uh, a všechny věci, co mě teda strašně baví na tom, je, že já řeknu požadavek, že bych potřeboval tuto tu věc upravit a to není otázka uh, měsíců nebo týdnů. Ta úprava je otázka několika dní nebo hodin. Zrovna teďka jsem s tím řešil nějakou věc v pátek a vlastně ono v pátek si řekneme, jak by to bylo a mi v pondělí volá, že ta věc je připravená k nasazení. Vlastně musím říct, že jsem ve Vankliku jako takovým našel společnost, která, když bych násil pochválil že jsme si rovnej k rovnýmu. My se snažíme dělat ty služby tak dobře. A myslím, že děláme tak, jako je dělá VanKlik. A je to vlastně výborná spolupráce. Dokonce bych se nebál, říct, že to může být až symbioza. Tak asi tak. Ty jsi, ty jsi mě nenechal říct ty otázky, ty jsi rovnou ty odpověděl. Jaký to má pro tebe výsledek, že si VanKlik zavedl? Jasně. Tak uh, myslím si, že zlepšení pro nás VanKlik uh, přines asi ve třech zásadních bodech. První prvšení, který já tam vidím, Uh, pro mě je jako pro šéfa přehled. Uh, vlastně umožňuje mi OneClick, abych se zpětně podíval na jakoukoliv zakázku, na jakýkoliv, na jakýkoliv servisní proces a pokud je to správně zařazený, tak uh, sečí vlastně znát kontakt, po kterým je to schovaný, jdu na ten kontakt a všechny informace tam najdu. Včetně toho, že tam je možnost nějakého vlastně zadechávání denníku, kde funguje fulltextový vyhledávání, takže když tam mě dodá nějakou, řekněme, úplně hloupou poznámku, kterou tam napsal před půl rokem, a znám jenom kousek slova, tak mi to najde. Takže zrychlení a pro mě, jako přehled, mám, mám přehled o tom, co se kdy stalo, a pomohlo mi to dokonce prakticky několikrát. Dost často se mi děje a pokud uh, toto budou uh, sledovat nebo se na to dívat lidi, co mají montážní a servisní firmy, tak to určitě znají, že volá klient a jako to řekněme velmi sveře uh, svůj názor tlačí tím, vždyť jsem vám to před půl rokem říkal, jak to, že to nevíte. Tak pokud je vanklik používaný správně, tak já se samozřejmě podívám na tohle, na tohle člověka, na ten kontakt, podívám se a zjistím, že před půl ano, mluvili jsme spolu, byl mezi náma telefonní hovor a řešili jsme přesně toto. A když mu to přímo do o toho slucháka telefonního řeknu, co jsme řešili, tak skoro vždycky jsem to stejně ozve, aha, tak to jsem si asi splet. Protože on nečeká, že mám tedy ty informace, že si je za A pamatuju a já si nepamatuju, pamatuje si je vanklik, ale že je dohledám. Takže to je jako strašně důležitý pro mě, jako pro vedení firmy. Získává to takový ten punt z té záruky a té kvality. Takže to je, to je pro mě. Myslím si, že nám to hodně pomohlo a zrychlilo přenos informací v rámci firmy. To znamená, tím, jak používáme opravdu ty procesy a ty servisní procesy, tak vlastně technici nereagují na nic jiného, než na to, že jim pípne zpráva v telefonu nebo na počítači, že mají vyřešit nějaký úkol, který je součástí servisního procesu a že mají něco udělat. V momentě, kdy to, kdy asistentka zadá, tak se o to nemusí starat, padne to na ty techniky a řeší to oni. Vědí, že jim netelefonuju, ani ona jim nevolá, takže je tam zrychlení a je tam trošičku úleva jejich práce, protože dneska všichni víme, že práce je nejdražší, nejdražší a je potřeba, a zvěději, nejdražší je čas, ale tudíž práce, takže je potřeba o, ty techniky uvolňovat. A tímhle jsme jim vlastně uvolnili ruce, že oni nezvedají trvalé telefony. Naučili jsme klienty, že volají na servisní číslo. Na servisním čísle v pracovní době sedí asistentka, která to veme, zapíše do vankliku a v tu chvíli ty kluci vlastně nemusí ten hovor hned řešit. Získali jsme jim čas a umožnili jsme jim, aby v kuse dělali dít svoji práci. A tečka s těmi posledníma úpravama, které pro nás mám, používáme, tak vlastně jsem i ušetřil peníze, protože přestože úpravy v Ankliku samozřejmě nejsou zadarmo a peníze, které se platí v Ankliku, já považuji za jednu z nejlíp vydaných peněz, protože to se prostě vyplatí, tak ten systém funguje tak, jak já potřebuju. Pro mě je tam fantastická podpora na zatelefonování nebo, nebo na mail nebo jakkoliv, je to prostě dokonalý a ušetřím, protože jakákoliv jiná firma je vlastně jako dražší. Na úpravy to třeba vůbec nejde úpravy u ní, a nebo jsou ty úpravy extrémně drahý a všechno je kostrbatý a náročný. Takže nám to velmi zjednodušilo, zrychlilo práci, zpřehlednilo práci a zlevnilo práci.